přišla Lucka a řekla, že jí vadí, že tady teče ta voda ze střechy jen tak do kanálu. A že by bylo dobrý, kdyby se ta voda nějak využila pro rostliny. Není to žížala? No jasně, že to je žížala. Ta dešťová zahrada by měla fungovat jako adaptační opatření proti klimatické změně ve městě. To znamená, že tady jednak budou vysázený keře a nějaký potrost, který jsou schopný ustát vlastně dlouhý doby sucha a zároveň potom třeba nějaký přívalový deště. S tím, že ta zálivka bude díky dešťové vodě, kterou jsme sem svedli z okapu vedlejšího domu a je tady zasakovaná do tohohletoho svahu pomocí drenážní hadice. Vlastně by se ten pozemek už teoreticky nemusel zavlažovat, měl by být samostatný v té sebepéči. Zároveň v neposlední řadě tady najdou útočiště různý městský živočichové, od ptáků přes brouky až prostě po nějaký ježky a tak dál. Nejnáročnější práce byla ta byrokracie a dotáhnout to do konce a nevzdat to. Jsme vděční městské části Prahy 6, že nám na to poskytla finanční prostředky, díky kterým se to může realizovat a že vlastně, i když se jí na začátku úplně nechtělo, tak vlastně udělala ty kroky k tomu, aby ten pozemek převedla do své správy a vlastně to byla úplně klíčová podmínka, abychom my tady mohli něco začít realizovat. Pro tu Prahu 6 je to práce navíc, obvykle se jim do toho nechce, tady pro nás to udělali, tak to bylo fajn. Ale museli jsme se vypořádávat s tím, že jsme neměli úplně dost finančních prostředků, takže celý ten proces je v rukách dobrovolníků, kteří nám tady pomáhají a bez kterých bychom to nezvládli.